Tak, co je podle vás vaší největší předností? Vždycky práci dotáhnu do konce, pane. Mám velký tah na bránu a nehledím na překážky. Skvělé. A co pak vaše největší slabina? Sebevražedné sklony. To musí být pondělí. I bet if you liked that short, you were like, ha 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 ha, and if you didn't, you were like, But either way, you should click on this one and watch another one.